Dobrý den, děkuji za pozvání, já si ho moc vážím, právě protože jsem jakoby nezapadám. Nezapadám proč, protože my nejsme ani biologové, ani virologové. Nebyli jsme schopni v té pandemii nikomu pomoct tím způsobem, že jsme někoho otestovali nebo připravili nový respirátor nebo ochrannou pomůcku, takže my pomáháme jenom takovým tím raděním. Na druhou stranu mým úkolem tady je se... No, děkuji za pozvání v těch 7 minutách, co zbývají, se vás snažit přesvědčit o tom, že ty sociální vědní obory jsou vlastně stejně důležité a potřebné pro řešení té pandemie a podobných situací, jako ty báječné biofys, molekulární, virologicko-imunologické obory, o kterých jsme tu už slyšeli. A já tady nemluvím poprvé, protože UMG má tu vzácnou vlastnost, že občas si do své přednáškové série pozve lidi z úplně jiných oborů. I když teda na piano jsem nehrál, ale měl jsem tu příležitost, tady se to snažíme u nás na ústavu teď kopírovat. A tady mi to nějak běží samo, protože to je stará verze toho, kterou jste dostali. Pardon, nebylo to updateováno na tu novou, kde už tohle to bylo zrušeno. Takže teď jsem vás úplně ztratil. No, ale dostaneme se zpátky na začátek. Já se budu věnovat primárně tomu, a opravdu to zkusím velmi rychle, tady to nemáme, můžeme to zapauzovat, tu věc? Umíte to pauznout? Můžu poprosit? Pustit to a pauznout. Já se budu primárně snažit věnovat tomu, co dělala platforma IDEA Anticovid při Think Tanku IDEA při Národohospodářském ústavu Akademie věd, který je součástí společného pracoviště CERGEI. My vršíme ty zkratky jako Ivan Mádek. Ale samozřejmě na Akademii věd už jste slyšeli o právnicích a podobně. Sociologický ústav se zapojil do té serologické studie a tak dále. Takže to je jenom příklad. To, co je důležité, je to, že ten průběh té pandemie ovlivňují nejenom způsob přenosu toho viru, ale také chování domácností a lidí a to, jak reagují na vládní opatření, jak reagují na instrukce. A to je něco, čemu se věnují sociální věci. A potom samozřejmě, a to už to zaznělo mnohokrát, závisí na tom, jaká ta pandemie má dopady, a to je do značné míry sociální nebo ekonomický problém. Tak, podporuje nás přitom Akademie věd, rámci strategie a vědce 1, což je důležité, protože ty naše obory v těch moc nepotkáte, ty velké infrastruktury, a v prvních 5 letech kafemlinku, než se ujel profesor Málek, tak vlastně došlo k mohutné realokaci sociálních zdrojů, sociální podpory od oboru s vysokou publikační frekvencí, pardon, od oboru s nízkou publikační frekvencí, jako ekonomie nebo matematika, k oborům s vysokou publikační frekvencí, jako třeba chemické inženýrství. Takže ty naše obory na tom v rámci toho široké definice infrastruktury opravdu dobře nejsou mezinárodní. Jsou spíše podfinancované nebo určitě podfinancované. Co jsme dělali? Dělali jsme v takovém opravdu zase dobrovolnickém uskupení, velké nadšení, myslím, že to je krásný příklad toho, co vědci a vědkyně dovedou ve spolupráci biologů, sociologů, ekonomů, matematiků. Jsme dělali epidemiologické modely, sběr dat o tom, jak se právě domácnosti chovají, jak poslouchají ta opatření, a připravili jsme několik doporučení. Máme vazbu na to, co vlastně se radí vládě, ať už na úrovni několika členů té platformy, kteří byli v ekonomickém týmu ústředního krizového štábu, 2-3 z nás jsou v Národní ekonomické radě vlády, jeden z nás byl přímo v krizovém štábu. Proč epidemiologické modely? No, protože jsme vstupovali přes vlastně tu významnou podporu přes agenturu zdravotnického výzkumu, vstupovali jsme do té epidemie bez toho, aby jsme měli jakoby různé varianty sofistikovaných epidemiologických modelů připravené pro použití. Takže my jsme několik těch modelů vlastně jakoby z nuly v podstatě za měsíc a něco vyvinuli. Oni jsou kalibrované až teď, v posledních pár dnech na data z ISINu. Dřív jsme museli pracovat s poměrně velkou mírou nejistoty ohledně základních parametrů a vlastně dat. Ale umožňují spoustu věcí, které se mohou hodit do budoucna, porovnávat různé typy lokálních uzávěrek, zavírání nebo různé omezování kontaktů mezi 3 věkovými skupinami v populaci, dívají se na úroveň obcí s rozšířenou působností. Umožňují toho jak retrospektivně, tak prospektivně docela dost. Jeden z nich je agentní model, který má 1 000 000 vazeb mezi jednotlivci a může porovnávat různé varianty toho, jak přesně chytrá karanténa trasuje a testuje. Obecně otázka optimální alokace testů je opravdu stejně důležitá jako ta kapacita testovací, protože to, jak optimálně testy alokujeme v síťových situacích, kdy jako měříme, nacházíme lokální ohniska, to je opravdu něco, co obecně ekonomie dělají. Alokace omezených zdrojů v síťových situacích je popis naší práce. A jako jeden příklad
z jednoho těch retrospektivních pohledů vychází to, že se vládě na základě rad epidemiologů a dalších podařilo ty plošná opatření spustit v okamžiku, kdy je spustili, a ne o týden později, bylo opravdu důležité. Protože jenom ten týden rozdíl by udělal opravdu, ten týden zpoždění by udělal velký rozdíl v celkovém počtu těch infikovaných. Tohle ostatně vychází také ze srovnání států, které spustily ty plošné opatření, ale možná ještě nejlépe ze srovnání regionu. Když třeba zavřete Španělsko, tak každý ten region měl v tom okamžiku jiný moment toho náběhu té epidemie, a z těchto srovnání podobně to jsou také ekonomické studie, vychází, že opravdu to načasování těch plošných opatření bylo důležité. Dneska samozřejmě už víme z těch zkušeností těch jihoasijských zemí, že plošnému exponenciálnímu průběhu se dá zabránit trasováním, testováním a lokálním uzávěrem, ale to jsme tenkrát neměli technologicky kapacitně dostupné, takže tohle bylo určitě důležité. Dále se nám daří tady v tom úkolu to, že propojujeme ty standardní, to jsou většinou SIR modely, kromě toho agentního, že propojujeme s těmi daty o chování domácností. To je zase důležité, protože když víme, jak moc se lidé potkávají v rodině, v práci nebo jinde, z toho, že každý 14 dní se ptáme stejného vzorku 2500 respondentů, tak z toho vidíme, že ten průběh toho, jak se omezily kontakty, kdy, jak moc, kde máte jaké riziko nákazy. To jsou zase věci, které se do budoucna, myslím, dají využít. My jsme samozřejmě ty informace sdíleli, jak jsme mohli v průběhu toho krizového stavu s ministerstvem zdravotnictví a dalšími. Ale je to taková zajímavá jakoby doplněk, který si myslím, že jsme v tom celku napřed. Kromě toho to šetření domácností nám také dává aktuální informace o tom ekonomickém průběhu té krize. Protože samozřejmě ideální data z výběru šetření pracovních sil a tak dále budeme vidět až za nějakou dobu, ale tady to víte každý 14 dní nějakou aktualizaci, takže víme, že řádově čtvrtina domácnosti vystavena opravdu velkému poklesu příjmu, že ten nárůst nezaměstnanosti, teď nemám čas na to vysvětlovat, jak se různě měří a co který znamená, je poměrně významný, a hlavně, že spousta domácností chce šetřit. Proč je to důležité? No, protože pokud se vám propadne export a propadnou se vám investice, a mimochodem já jako člen NERVu vás můžu ujistit, že všichni členové a členky NERVu, včetně kapitálního průmyslu, a vládě opakují, že investice do výzkumu, vývoje, inovací, to znamená do činností s vysokou přidanou hodnotou, jsou tím správnou odpovědí. Protože pokud budeme všichni šetřit a budou šetřit i všechny domácnosti, pak všichni přijdeme o práci. V ekonomice ničí výdaje, ničí příjem. Takže tohle je ten okamžik, kdy podpora domácí spotřeby, domácí poptávky je opravdu zásadní, a toto šetření ukazuje, že samozřejmě plánují šetřit ty domácnosti, které přichází o práci, přichází o příjmy, ale také ty, které se více bojí návratu epidemie. Takže není důležité jenom to, jak chytrá karanténa dobře funguje, ale také jak dobře je komunikována s veřejností. Protože když ujistím veřejnost o tom, že je všechno pod kontrolou a že ty postupy jsou efektivní a aplikované bez nějakých omezení, tak potom podporuji vlastně ekonomický restart celé společnosti. Protože tohle je jeden z těch hlavních kanálů, kromě staveb a investic, které trvají dlouho, které může vláda, nebo obecně, včetně ministerstva zdravotnictví, svým konáním ovlivnit. Jednou z těch otázek toho šetření, kolik byste utratili z přidané koruny nebo tisíci koruny by vám vláda dala. A asi vás možná nepřekvapí, že domácnosti s malými dětmi, poklesem příjmu, které přišly o práci, tak by utratili 2/3 dodatečné koruny, to znamená, že by ty výdaje vládní měly fiskální multiplikátor a pozvedávali by jako multiplikačním efektem domácí spotřebu, domácí poptávku. Zatímco třeba důchodci, anebo možná, co jsme tady asi zaměstnanci veřejného sektoru, kteří jsme o práci nepřišli, a tolik se toho nebojíme, já jsem rozhodně nepracoval méně v průběhu té krize, tak my bychom většinu té dodatečné koruny ušetřili. Takže z toho plyne doporučení spíše přidávat těm domácnostem, které by to utratili. Je to příklad toho, jak my můžeme podporovat ty vládní opatření, které dnes nabíhají. Já sám třeba vyhodnocuji empiricky antivirus, prostě na základě propojení dací s hromadčným systémem proměnných výdělcích s identitou těch příjemců z úřadu práce a tak dále. Těch studií tam máme celou řadu, 20, částečně se věnují té alokaci testů, což si myslím, že je opravdu jako velmi důležitá věc, ke které ekonomové mají co říct. Věnují se tomu, jak se lidé chovají v rámci toho, jak různě jsou za něco trestáni nebo jim to doporučováno, jak se jim to říká, nějakým behaviorálním efektům v průběhu pandemie. Samozřejmě se věnujeme klasickým ekonomickým otázkám. Dám pár příkladů. Už v březnu Filipova studie byla jednou z prvních, nebo prostě pamflet, tohle jsou do značné míry buď originální studie, anebo jsou to nějaké přehledy literatury, které jsou v té chvíli aktuální pro celospolečenskou nebo politickou diskuzi. Tak to byl jeden z prvních
studií, která si myslím, že dobře definovala to, v jakém novém typu recese se vlastně budeme nacházet. Zcela kvalitativně jiném, než jsou běžné recese, které vznikají z nějakých nakumulovaných nerovnovách uvnitř ekonomiky. Tohle byla uměle zapříčená recese a ta reakce na ní také musí být trochu jiná. A podobně jsme taky už v březnu doporučovali třeba odklady sociálních odvodů, ještě dříve, než se to aplikovalo většině evropských zemích a o měsíc a půl dříve, než to nakonec vláda aplikovala jako velmi rychle dostupný a poměrně účinný nástroj a pomoci s likviditní krizí v ekonomice. A už v březnu jsme doporučovali úpravy insolvenčních opatření, která vlastně všechna byla potom přijata parlamentem a vládou a parlamentem. A což jsou, myslím, také docela důležité věci. Jak testovat? Opravdu já vím, že už vás tady mučím za 15.30 a už přemýšlíte o tom občerstvení a networking, to je ten další bod programu, hlavně ten networking. A ukazujeme, jak se domácnosti chovají, jestli se plánují přizpůsobit těm opatřením. A porovnáváme to, jak fungují třeba ty kurzarbeity, antivirus politiky v jiných zemích. A díváme se, na jaké části populace ta ekonomická krize bude mít větší dopad. A například, když už jsme u těch, tohle by mohlo být zanedlouho publikováno, ukazujeme, že vyšší expozice vůči průběhu koronavirové krize těm infekcím, tak taky zvyšuje některé chování ve společnosti, kterým je potřeba se věnovat v rámci fungování naší demokracie. Tak, protože to je organizováno, tato konference ministerstvem školství, tak taky zmíním, že vlastně podobně, jako co už to zaznělo, jedno z těch šetření na Masarykově univerzitě jsme se dívali na to, jak zvládají domácnosti a žáci a žákyně to distanční vzdělávání v průběhu těch měsíců, kdy byly odříznutí od školy. Asi vás nepřekvapí, že strašně záleží na rodinném zázemí. A obecně tyto naše výzkumy doplňují zprávy školní inspekce, ale taky dobře zapadají do celosvětových výzkumů, které ukazují, že přerušení výuky, ať je způsobeno covidem nebo zimními prázdninami nebo stávkou učitelů nebo delšími letními prázdninami, přežitkem to feudální, tak že ty rozevírají ty nůžky mezi žáky a žákyněmi, kteří mají to lepší nebo horší rodinné zázemí. Že prostě na konci, a pozor, a že tyto efekty jsou velké, celoživotní, dlouhodobé a ovlivňují to, jak dobře potom se těm lidem daří na trhu práce, kolik odvádí na daní. Že to jsou opravdu zásadní efekty, kterým je dobré se věnovat. Z toho plyne třeba několik doporučení, které já budu mít v rámci nervu ohledně toho, jak podporovat doučování třeba na začátku příštího školního roku, že by se to mělo podporovat, jaké nástroje pro to použít, jak zlepšit konektivitu škol, jak už to vnější, tak to vnitřní, internet, Wi-Fi na uvnitř škol a další věci. To jsou jenom příklady toho, čemu se sociální věci a vědkyně věnují, protože je to organizováno i ministerstvem zdravotnictví, tak bych tu ještě možná mohl zmínit to, ale nebudu asi jenom velmi rychle, že možná jste zaslechli tento základní úvahu, jestli vlastně ta plošná opatření, jestli to není trade-off, to ošklivé anglické slovo, v češtině ho si nemáme, mezi zdravím a ekonomikou. Jestli kdyby jsme neudělali ta plošná opatření, tak jsme sice jako ztratili životy, ale zase ta ekonomika by nám běžela lépe a ty propady ekonomiky mají zdravotní dopady, to kdybych měl víc času, tak jsem schopen o tom pár minut taky mluvit, ale ukazuje se, že to tak spíše není. Že samozřejmě dneska už víme, že bychom měli být absolutně schopni zabránit tomu plošnému nástupu tím trasováním, testováním a lokálními uzávěrami, takže to, tam žádný trade-off není, ale že tam nebyl ani v tom březnu, protože země, které ty plošné uzávěry neudělali tak důsledně jako třeba Švédsko, tak mají stejný ekonomický pokles jako třeba Dánsko, sousední, které ty plošné uzávěry udělalo poměrně důsledně, a to z toho důvodu, že když se lidé bojí, tak přestávají chodit do práce, posílat děti do školy a nakupovat. To znamená, že ten propad spotřeby na klientech stejné banky v Dánsku a ve Švédsku byl sice o trochu menší u mladých Švédů, kteří mohli chodit do restaurací, ale u lidí v mé věkové skupině už byl úplně stejný a u starších občanů naopak byl ten propad spotřeby menší v Dánsku, kde se cítili bezpečněji, než ti, kteří do velké míry umírali v těch domovech pro seniory ve Švédsku. Takže rozhodně tam není trade-off, ty zájmy jsou zcela jednoznačně společné. Zdraví a ekonomika jdou ruku v ruce. A děkuju za pozornost a znovu zopakuji, sociálně vědní výzkumy jsou opravdu důležité pro to, jak společnost tyto krizové situace zvládá a zaslouží si do budoucna svoji podporu. Děkuju za pozornost.